Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vás tady vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Pane Skalický, vy jste nám posledně řekl, že jste vystudovaný biolog. Biochemik. Takže mě by zajímalo váš ten přístup nebo váš názor na vývoj té nemoci, toho koronaviru, té pandemie, jak to tady bude u nás postupovat. Ježišmarja, co tam máme? Telefon mi tady někdo volá. Aha, dobrý. No, jak to bude u nás postupovat? Já doufám, že ta špička by mohla být za náma, i když naši občané o Velikonocích se trošku předvedli, to znamená, řada z nich se chovala poněkud hloupě a někteří z nich to odnesou zdravím, možná někteří životem a bohužel to s nimi odnesou nějaký nevinní, to znamená, i ministr vnitra a bohužel teda i já se připoju k tomu, očekáváme drobný nárůst v důsledku toho té nekázně občanů o velikonočních svátcích. Nicméně doufejme, že to úplně nejhorší je za námi a dál ta čísla nakažených neporostou. V současné době je nějakých 6400 nakažených a nějakých asi 170, necelých 169 mrtvých. Takže já se domnívám, že zatím si stojí Česká republika velmi dobře, trošku lépe si stojí Slovensko, ale jinak v porovnání s Evropou, díky tomu, že ta opatření, která tady se přijala, byla poměrně účinná, jsme zatím z toho vycházíme poměrně úspěšně. Třeba katastrofa, která je v Itálii, která je ve Francii, která je ve Španělsku, tak se nás zaplať pánbůh netýká, nebo Británii, v Belgii. Byli jsme často srovnáváni, nebo respektive taková ta pátá kolona, to znamená ta novinářská žumpa, která neustále kritizuje vládu a pomlouvá pana Babiše a pana Hamáčka a všechny, tak srovnávala stav jaksi opatření v České republice, které byly kritizovány, a ve Švédsku, kde opatření nebyla žádná. Jsou to země, které jsou srovnatelné počtem obyvatel, ale zdaleka ne z hlediska epidemiologického, to Švédsko je na tom asi šestkrát lépe, protože je daleko větší a má daleko menší hustotu obyvatelstva. To znamená, že ta epidemie tam má daleko menší možnosti se šířit. A tady je vidět právě ten přístup té naší vlády a té švédské, že ve Švédsku je dvojnásobek nakažených, přestože tam ty podmínky byly daleko vhodnější pro to, aby se ta epidemie nešířila. A je tam samozřejmě asi 1350 mrtvých, to znamená 8x více mrtvých než u nás, přestože to zdravotnictví je tam kvalitní a přestože ta země skutečně neměla podmínky k tomu, aby ta epidemie tam propukla. To znamená, je vidět, že ta opatření, která vláda nějakým způsobem nastavila, fungovala. Je otázka, jestli mohla být lepší, nebo jestli měla přijít dřív nebo něco podobného. Ale domnívám se, že Česká republika rozhodně se nemá za co stydět, co se týče toho boje s koronavirem. Tak já jenom k tomu Švédsku, ono tam v podstatě ta nákaza a ty horší čísla než u nás jsou v těch velkých centrech, protože na venkově to skoro není, tam jsou ty rozestupy mezi těmi jednotlivými farmami a obcemi veliké, že jo? Takže ano, ale to samý třeba i problém. Ruská federace je na nějakých 28 tisících nakažených, přestože má 8 obyvatel na kilometr čtvereční, ale evidentně tam došlo k nezvládnutí té epidemie, zejména v Moskvě. To znamená, také je tam poměrně vysoký nárůst a je zřejmé, že ta opatření v té Ruské federaci měla přijít dřív, než došlo k tomu rozšíření, protože právě to Rusko s ohledem na tu svoji rozlohu a na tu svoji nízkou zalidněnost by mělo té epidemii čelit daleko lépe než třeba Česká republika. Zeptám se ještě na váš názor. Tady jsem slyšel, nebo četl jsem respektive, že bývalé státy toho východního bloku, tehdy socialistického bloku, mají, a to včetně bývalého NDR, mají mnohem menší výskyt té nemoci, mnohem menší úmrtnost. Jestli to taky není
tím, že tady ta populace, většina té populace byla očkovaná proti tuberkulóze, protože se začalo očkovat ve 53. roce, to znamená mě jako pětiletýho pomalu, nebo čtyřletýho taky očkovali. A skončilo to očkování asi, já nevím, v roce 2003 nebo 2004. Tak jestli to není náhodou, protože statistiky na to ukazují, jestli to náhodou není velké plus pro nás, kdo jsme byli kalmetizováni. Ano, právě ta metoda, ta kalmetizace, uvádí se v odborné literatuře, že zvyšuje odolnost proti, že nejen tomu kochovu bacilu, proti tomu bacilu tuberkulózy, té bakteriální infekce, ano, ale že zvyšuje odolnost i proti nejrůznějším virům. To znamená, je to velmi pravděpodobné, nicméně samozřejmě jednoznačný vědecký důkaz na to není, ale ta statistika víceméně bych řekl, že je poměrně průkazná. To znamená, země toho bývalého sovětského bloku, které se obávaly tuberkulózy a které nějakým způsobem měly to státní socialistické zdravotnictví, které si tohle víceméně mohlo dovolit, tak jsou na tom v současné době, zejména pokud jde o tu úmrtnost, podstatně lépe než ty země, kde k té kalmetizaci, to je ta poměrně zastaralá metoda očkování, nicméně je vidět, že je velice účinná, tuberkulózu u nás moc nemáme a že to pomáhá právě i v boji proti tomu nebo v ochraně před tím koronavirem. Ale samozřejmě k to vytvoření víceméně té ochrany je potřeba určitý čas, to znamená, že i kdyby s tím dneska někdo přišel, že pomůže takhle třeba obyvatelům ve Spojených státech, kteří jsou zasaženi z celé planety nejvíc, tak bych řekl, že poměrně pozdě a už to nedožene. Prostě bylo by potřeba se zvážit, zda to očkování, které tady bylo před těmi 20 lety nebo 18 lety skončeno, zda by nebylo dobré ho nějakým způsobem zase uvést život. Právě třeba s ohledem ne na tu tuberkulózu, kde to zavlečení samozřejmě z těch méně rozvinutých zemí sem hrozí v rámci migrace, v rámci těch nejrůznějších cest, kde ta tuberkulóza přirozeně se vyskytuje v oblastech, ale pochopitelně právě i z toho pohledu ochrany před dalšími viry a v případě bakteriálními infekcemi. Další zajímavost, která by mě zajímala váš názor, je, že koronavirus a COVID-19 napadá více mužů. Je tam 73% onemocnění u mužů než u žen. To je jedna věc. A druhá věc, velice, ale opravdu velice tomu napomáhá obezita anebo nadváha, protože jak jsou ty koeficienty, tak ti, kteří mají nad určitý počet, myslím, že nad 20, ten koeficient, tak jsou mnohem více ohroženější, také více umírají a ti štíhlejší, tam to procento je menší. Jak je to možné, že ti obézní jsou více ohroženi a muži většinou? No, u nás to tak není. U nás je v současné době většina nakažených žen asi o 200 podle té statistiky. Ale samozřejmě u těch mužů se projevuje vyšší úmrtnost. Zdá se, že ten mužský organismus je trošičku citlivější. Jsou to údaje teda z Číny, kde víceméně už to stačili zpracovat a víceméně ta epidemie už tam přešla, to znamená, tam už můžou de facto sčítat. Tak větší úmrtnost je u mužů, větší úmrtnost je u diabetiků, u obézních osob a samozřejmě u osob, které mají jiné nemoce, zejména kardiovaskulární, po případě onkologické. A pochopitelně vysoký věk, to je další poukázka na to, aby ta infekce dopadla víceméně katastrofálně, ten člověk zemřel. Je to víceméně obecné pravidlo pro odolnost vůči chorobám, že jakmile ten organismus již je napaden nějakou jinou nemocí, tak samozřejmě velice obtížně čelí dalšímu ataku. A pochopitelně je to dáno i tím, že ten zdravý člověk, který třeba není obézní, tak pochopitelně ta jeho imunitní reakce je vyšší, je přiměřenější. Na druhou stranu ale lékaři upozorní, že se u toho koronaviru objevuje
ten problém cytokinové bouře, to znamená nadměrné imunitní reakce organismu, zejména u mladých lidí. To je ten důvod největšího počtu úmrtí v té tragické chřipkové epidemii v roce 1918 až 20. To znamená, že ti mladí lidé, kteří mají velice jaksi funkční ten imunitní systém, tak ten může být vyprovokován k nadměrné reakci, která potom pochopitelně může také dovést toho jedince k záhubě. Takže ani tam to není úplně jednoznačné, ale samozřejmě zdravý člověk přiměřené váhy, který nemá další diagnózy, má daleko větší šanci tu nemoc přežít, než ten, který už je nějakým způsobem to jeho zdraví nahlodáno a stačí mu méně k tomu, aby ten jeho život skončil. Tak a teďka já jsem taky četl jednu věc, která mě potěšila. A s překvapením to říkají i naši lékaři, že mnohem méně jsou nakaženi kuřáci. Že valná většina těch úmrtí byli nekuřáci. Je to, a dokonce se začali spekulovat i to, že ten nikotin a to prokouření těch plic má nějaký, já nevím, odstrašující příklad, nebo já nevím, jak bych to specifikoval, ale že je tam překvapivě, je to plicní onemocnění, potom pneumonie, ten COVID-19, to napadá plíce, a že tam je překvapivě malé a velmi nízké procento úmrtí u kuřáků. No, Číňani se k tomu moc nepřiznávali, k tomuto zjištění. Číňani víceméně tvrdí, že to kouření tam nemá vliv. V Evropě máme na to ten názor, který prezentujete vy, to znamená, že to kouření do jisté míry zmírňuje ty následky. Můžeme si to vysvětlovat nejrůznějším způsobem. Ten nikotin je alkaloid, třeba lék, který se používá pro zvládnu, nebo jako takový pomocný lék, on ve skutečnosti lék na koronavirovou infekci na ten COVID-19 neexistuje, ale používá se třeba chinin, což je taktéž látka, která nějakým způsobem funguje, my pořádně nevíme jak. Ten výklad je takový, že třeba ten chinin umožňuje větší průnik zinku do buňky a v té buňce se potom nemůže ten virus nebo nechce se mu tak replikovat. To znamená, jsou to zatím jenom teorie, my o tom viru víme celkem upřímně řečeno houby. Hmm. Takže ano, četl jsem statistiku, že kuřák je méně ohrožen, ale Číňan tuhle statistiku nezveřejnil, takže opravdu nevím, co na tom je pravdy. Může to být zavádějící, může tam být lobbying nějaké tabákové firmy. Opravdu jako nedokážu, jako není to relevantní výzkum, na kterém bychom mohli stavět a říkat, pojďme si koupit cigarety a trošičku nás to ochrání, toho bych se bál to říct lidem samozřejmě. Tak mě to říkat nemusíte, já jsem kuřák. A jinak, co se týče toho chininu, tak jsem si všimnul, že v těch obchodech, když člověk jde jednou za 10-14 dní nakoupit, to, že my se snažíme chodit opravdu takhle málo, uděláme velký nákup, tak že byly vykoupeny toniky. V toniku je toho chininu tak málo, že to... Já vím, to ale je tam. A je tam velmi malinko, ale samozřejmě ten chinin právě podle té teorie, právě zvýšení hladiny zinku v buňce, tak by měl být doprovázen příjem toho chininu i příjmem nějakého zinku jako potravinového doplňku nebo něčeho podobného, aby to mělo ten správný efekt. Tak ono je tady vykoupených víc věcí, třeba droždí, protože všichni nejenom začali doma péct. Lidi se bojí ošmataných rohlíků, já si jim celkem nedivím. My nekupujeme ani chleba, abych se vám přiznal, protože žena to všechno peče sama. A teď, protože není droždí, tak se naučila vyrábět si kvásek doma, dělá kváskový chleba. A pane Skalický a vy, vážení posluchači, ten chleba, máme to na Facebooku Soni Zikmundové vyfocený, ten chleba, dneska ho udělala z toho svého kvásku poprvé, ale to je taková dobrota, že jsem se vrátil do dětských let, když jsem takovýhle dobrý chleba jedl naposledy. Jo,
To samozřejmě domácí chleba je domácí chleba, věnujete tomu péči, věnujete tomu čas, samozřejmě ty suroviny většinou vychází dráž než ten koupený chleba v obchodě. Kdo by měl třeba strach z toho koupeného rohlíku, tak když ten povrch přejde trošku mikrovlnkou, tak by případně virus, který by žil na tom povrchu toho rohlíku, byť je to nepravděpodobné, že by se tam nějakým způsobem uchytil, to by skutečně musel někdo před váma na to šahat, což většinou snad se neděje v těch obchodech, oni to nějakým způsobem i balí a chrání. Tak když to prostě lehoučce projedem té mikrovlnkou, tak by ten virus měl uhynout. Já jsem to taky četl, tohleto. Nicméně hodně lidí nosí rukavice v obchodech, aspoň tam, co jezdíme my. Nicméně ty rohlíky jsou tam volný, takže se toho bojíme. Ale rozumím. Co se týče rukavic, tak tam asi nejproblematičtější jsou ty košíčky, po případě ty vozíky, které osahá 150 lidí před váma, než se vemete do ruky vy. Takže a potom samozřejmě i přes těma rukavicama saháte na to zboží a tak dále. Takže já to řeším tak, že mám takový krásný košíček ještě z dob historie ze socialistického obchodu a chodím nakupovat s vlastním košíčkem, takže tím pádem vím, že se ničeho nedotýkám a jenom si prostě dám zboží do toho košíku a jdu pokladně. Tak teď přijdeme na další téma. Hodně teďka se diskutuje na sociálních sítích obava obyvatel České republiky o těch zvýšených pravomocech policie České republiky. A ti pisatelé se obávají toho, aby až ta pandemie pomine, aby ty pravomoce těm policistům, tedy šmírovací v podstatě, nezůstaly. No, jsme v právním státě, stále ještě existují soudy, kde se můžeme domáhat svého práva a celkem to jako proti třeba ve srovnání s Evropou funguje. Máme krizový stav podle zákona. V tom krizovém stavu samozřejmě jsou naše práva nějakým způsobem limitována, jsou omezená, ať už je to cestování, ať už je to nejrůznější omezení, třeba že musíme nosit roušky a že se nesmíme pohybovat bezdůvodně a tak dále. Ve chvíli ten krizový stav, který je vyhlášen vládou a potvrzen parlamentem, tak kdy skončí, tak se vracíme do zákonného normálního stavu a samozřejmě veškeré pravomoce, které má třeba policie přidělené tím krizovým stavem, skončí. To znamená, ve chvíli, kdyby chtěl někdo, aby policii tyto pravomoci zůstaly, musel by změnit zákon, to znamená, musel by dát návrh, musel by projít zářádným legislativním procesem a musel by víceméně vyjít ve sbírce zákonů. To znamená, není to možné, nejsme v roce 1933 v třetí říši, kde byly vydány zmocňovací zákony, kdy Adolf Hitler jako říšský kancelář byl zmocněn a nahradil de facto fungování toho říšského sněmu. Takže to nehrozí a domnívám se, že to je spíš zase aktivita darebáků páté kolony, kteří rozvrací tuto zem, kteří podrývají ta opatření v boji proti koronaviru a kteří se nějakým způsobem snaží politicky na sebe upozornit a poškodit tu současnou vládní garnituru, byť nejsem jejich voličem a nejsem jejich fandou, ale samozřejmě jsem řádným občanem, který se snaží nějakým způsobem fungovat ve prospěch celé země a nějakým způsobem víceméně tady vytváří neklid. Já bych si dovolil připomenout aktivitu ministra Metnara, který přišel s návrhem, který je tady dlouhodobě v bezpečnostních strukturách diskutován, a to je v případě ohrožení státu zvýšení pravomocí pro vládu, potažmo premiéra, zase v tom stavu, kdy je zákonem dána ta možnost, že nemůže fungovat parlament, že nemůže fungovat řádně senát, tak ministr víceméně navrhl tohleto legislativní řešení a snesly se na něj nadávky a dokonce útok ze strany Kalouska, kdy víceméně vyzýval občany, v případě, že by tohleto mělo jakoby projít, tak vyzýval občany k puči, k ozbrojenému jaksi povstání jakémusi a s tím, že sám o sobě říkal, že má 3 revolvery a že se k tomu jakoby připojí. Takže to je vzor toho,
co tady právě ta pátá kolona, která nepracuje ve prospěch občanů České republiky, dělá, to znamená vytváří tu psychózu, že tato opatření jsou tady na furt, že tato opatření víceméně mohou přetrvat po skončení krizového stavu, když samozřejmě každý, kdo trošičku zná ten zákon a ví, jak to funguje, tak ví, že to v zákoně oporu nemá a že samozřejmě si stále ještě můžeme se domáhat svého práva u soudu, po případě u nějakých orgánů státní správy, že prostě takto to fungovat nemůže. Já doufám, že třeba reakce Policie České republiky na tento výrok Kalouska bude taková, že jestliže má 3 revolvery, tak doufejme, že je má legálně, tak v případě, že za krizového stavu vyzývá občany k ozbrojenému odporu, tak je to minimálně na to, aby byl předvolán, byl mu zadržen zbrojní průkaz a byl zkoumán jeho zdravotní stav, že je dále schopen ty zbraně vůbec mít. To znamená, protože to skutečně svědčí o tom, že ten člověk buď je skutečně nepřítelem tohoto státu a měl by být takto posuzován, anebo není zdravotně způsobilý mít zbraně. On to už v podstatě ve sněmovně naznačil premiér Babiš. Poslední otázka, co se týče, dvě otázky mám ještě. První otázka je, pane Skalický, jaký rozdíl je mezi stavem nouze, ve kterým se nacházíme my, a výjimečným stavem? Já jsem si myslel, že to je to též, tak ptám se vás jako odborníka. Ne, krizový stav je podle krizového zákona, to znamená víceméně umožňuje, tento zákon je víceméně civilní stav, který může nastat při nějaké přírodní katastrofě, konec konců nemoc je přírodní katastrofa svým způsobem, při povodních, při zemětřesení, při nějakých vichřicích, kdy skutečně ty pravomoce státu jsou takové, že vám může třeba uložit pracovní povinnost, to znamená ve chvíli, kdy dojde k nějaké katastrofě, tak může nařídit občanům, aby se podíleli na úklidu třeba po povodních nebo něco podobného. A samozřejmě umožňuje víceméně nějakým způsobem ty lidi ukáznit. To znamená, že si nemůžou dělat úplně, co chtějí, nemůžou využívat svého práva shromažďovacího, to znamená, nemůžou demonstrovat, nebo protože ten stát je v nějakém stavu ohrožení. Výjimečný stav je něco úplně jiného, nebo válečný stav je něco jiného, samozřejmě to je stav, kdy prostě země bojuje s někým jiným, je to nějaké ohrožení zvenku, ale krizový stav je skutečně civilní záležitost, nemá s obranou státu nebo s válkou nic společného, je to nemoc v současné době, ale třeba na území určitých krajů nebo okresů to byly povodně, mohla by to být nějaký zemský otřes, nějaké zemětřesení, mohla to by být nějaká vichřice nebo něco podobného. To znamená, většinou přírodní katastrofa nebo průmyslová havárie nějaká většího rozsahu, kdyby došlo k nějakému třeba útoku na zdroje energie nebo něco podobného. Takže je to civilní záležitost, kdy jsou práva občanů omezena, jsou posílena práva vlády a víceméně třeba má to za následek to, že je to přitěžující okolnost při spáchání trestného činu za krizového stavu, to znamená stát třeba tomu zloději, který by chtěl něco krást, říká, teď na tebe nemáme čas, teď policie se stará o jiné věci, takže jestli to zkusíš a budeš teďka dělat bordel, tak to odneseš víc, prostě je na tebe vyšší trestní sazba. Takže je to de facto nástroj ochrany občanů pro mimořádnou situaci. Ten krizový stav může být vládou vyhlášen nejdéle na 30 dní a ve chvíli, kdy má být prodloužen, tak je potřeba souhlasu parlamentu. Tak a poslední otázka k tomuto tématu. Pane Skalický, já jsem sám byl svědkem o Velikonocích, že ono bylo krásné počasí, lidi to táhne ven, to domácí vězení, to je něco příšerného. Když ty lidi nejsou na vesnici, tak podceňované naší uměleckou klakou, nebo jak bych to řekl, že jsou to vidláci a mají ty lidi vlastní zahrady, že tam můžou být, tak v těch činžácích a panelácích to musí být hrozné. Nicméně jsem viděl
že my jsme museli jet na povolenou cestu, abych tak řekl, protože jsme dostali informaci, že nám kradou les. A viděl jsem ty lidi, jak se za prvé združují bez roušek a za druhý viděl jsem spoustu lidí, kteří v podstatě vyrážejí na ty turistické trasy, kde byly otevřené ty kiosky a tam se posadili bez roušek, popíjeli, pojídali. Myslíte si, že tohleto povolení nebo rozvolnění, jak to bylo nazváno, uvolnění těch předpisů, že to už se obrátí proti nám, už jsme se o tom bavili, ale myslíte si, že proč to ty lidi dělají? Měli by být pokutováni bez milostí nebo domlouváno jim, jak k těmto lidem přistupovat? Protože spousta lidí, pane Skalický, který tvrdí, že ty roušky jsou nesmysl a že oni to nosit nebudou. No, roušky jsou nesmysl proto, aby se oni nakazili. Ta rouška samozřejmě je příliš řídká na to, aby chránila toho člověka před nákazou, na to potřebuje respirátor, ale ta rouška má určitý poměrně velký význam na to, aby on, je-li nakažen a ještě o tom neví, nenakazil někoho jiného, protože ty velké prskance, které on jak produkuje při hovoru nebo při nějakém dýchání nebo při zakašlání, tak ty ta rouška chytí a nenasytí tím vypuzovaným virem, nenasytí ten aerosol, který je kolem něj, do kterého může vejít někdo jiný. To znamená, nošení roušky nemá význam celkem pro toho člověka, který ji nosí, ale je to víceméně slušnost vůči okolí, s tím, že to okolí chráním tou rouškou. To znamená, jestliže si nevezmu roušku, dávám tím najevo, nezáleží mi na zdravotním stavu mého okolí. S takovým člověkem by mělo být zacházeno tak, že jasně dal najevo, že mu nezáleží na tom, jak bude zdravé jeho okolí, jestli někoho nakazí nebo ne, to znamená, měl by být z té společnosti vyloučen, neměl by s ním být komunikováno, měli by se lidi mu vzdálit a popřípadě se teda odplivnout nad jeho chováním a morálkou. To je pokud jde o tu roušku. Co se týče toho, těch Velikonoc, už jsem to říkal, on to říkal i ministr vnitra, už jsem to říkal na začátku, to chování některých jedinců o Velikonocích zaplatíme velmi draze, zejména finančně, protože pochopitelně to si vynutí pravděpodobně prodloužení těch opatření, které stojí neuvěřitelné peníze, takže bude to z naší kapsy, s tím, že mezi námi je, já nevím, 5-10% idiotů, imbecilů, kteří pochopitelně nejsou schopni dodržovat ta stanovená pravidla. Ona, ta pravidla někdy jsou úsměvná, někdy nejsou příliš smysluplná, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak nám se to povídá, když máme vysokou školu a máme biochemii, že jo? Takže my víme, jak se ten virus šíří a jak se proti tomu chránit, ale co samozřejmě neví každý. To znamená, je problém, že v té široké populaci to vzdělání chybí a pochopitelně čím mladší jedinec, tím horší vzdělání má. Nemůže za to, protože to je víceméně důsledek katastrofy našeho školství a toho debilizačního procesu, který nějakým způsobem omezuje to vzdělávání těch lidí. My jsme věděli, jak se máme chovat při biologickém útoku zbraní hromadného ničení. My jsme věděli, jak se máme chovat při jaderném výbuchu a to všechno nám říkali ve škole. Ve škole nás učili, jak řešit pneumatorax, co to je a jak zachraňovat lidi, když někde si zlomí nohu v nepřístupném terénu. To jsou otázky, jestli to vědí současná mladá generace, ale když se jich na to ptám, těch mladých lidí, tak neví o tom vůbec nic. Oni ani neví, jak by, co to je zapadlý jazyk, ale to je jenom na okraj. Přesně tak. To znamená, že víceméně ty lidi za to nemůžou, nicméně oni nemají vzdělání a ruku v ruce s tím, že nemají to vzdělání, které jim ta škola nedala, ač by měla mít povinnost jim to dát, tak pochopitelně nemají ani kázeň, protože zase my jsme byli nějakým způsobem ukázňování, kdo jsme třeba sloužili v nějakém ozbrojeném sboru, tak prostě tam člověk dostal rozkaz a musel nějakým způsobem fungovat podle toho rozkazu, takže musel se ukáznit. A ta současná generace, která teďka přichází, tak tu nemá ani tu kázeň. To znamená, oni o tom nic nevědí. A proč by měli nosit tu roušku, když jim to někdo řekl, prostě oni se na to můžou vykašlat. Že? Takže to je ta katastrofa,
která třeba asi v současné době nejvíce projevuje v těch Spojených státech, kde není ani to vzdělání, ani ta kázeň. A důsledku toho je tam 666 tisíc nakažených a 34 tisíc mrtvých. Jo? Takže je to o tom, prostě mít vědomosti, vědět, jak se proti tomu chránit. A dobře, když je nemám, tak aspoň si přečíst to, co řekne pan profesor Prymula, protože ten o tom snad něco ví. Ale pochopitelně znamená to mít tu kázeň, to znamená, když si přečtu, co řekl pan profesor Prymula, tak to dělat. A to samozřejmě zase ta generace, která je vedena k nekázni, k absolutní nekázni, tak pochopitelně, proč by to měla dělat? No tak pochopitelně nás to teďka bude stát. Nějaké lidské životy, bohužel může se stát, že to odnesou těmi životy ti nevinní, to znamená třeba rodiče nebo prarodiče těch lidí, kteří se takto nakazí a kteří tu nákazu na ně přenesou a ty z těch choulostivých skupin, ty přestárlí, to samozřejmě odnesou tím životem. Tak to je jedna věc, že někteří lidé na to zemřou, někteří si odnesou trvalé následky. Ten koronavirus samozřejmě bez následků úplně neodchází. V řadě případů jsou trvalé následky na plicích, to znamená snížení kapacity plic o 20-30-40%. Fibroza plic, to znamená, kdy ta plicní tkáň je nahražena, tkání nefunkční, jsou tam následky na srdci, následky na játrech a u mužů je tam problém s reprodukcí u některých. Takže samozřejmě odnesou to někteří lidi na zdraví, někteří viníci, někteří nevinní samozřejmě, ale my všichni, občané České republiky, to odneseme na svých peněženkách, na své životní úrovni, protože tahle legrace stojí obrovský peníze. Kdo jsme poslouchali pana premiéra Babiše, mě upřímně řečeno velmi zamrazilo při projevu velikonočním, protože řekl, že do této legrace vláda České republiky může pustit až 1 bilion korun. To je opravdu šílený, protože pochopitelně vláda nebo stát žádné peníze nemá. Stát může do toho pustit pouze peníze, které nám sebere, potažmo, které si půjčí a které budeme platit my i s úrokem a naše děti a naši vnoučata. To znamená, čím více se do toho dá, čím více lidí bude chtít na státu, aby jim něco dal, tak tím více my tomu státu budeme muset dát, protože samozřejmě všechno, co ten stát rozdá, tak si vezme od nás, potažmo od našich dětí a ještě to navýší o náklady na výběr daní a poplatků, které nejsou malé, popřípadě to navýší o profit té globální mafie, která ty peníze půjčuje, to znamená o tu dluhovou službu. Takže průser, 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 kam se podíváme. Navíc uvažuje se, že Česká republika bude z V4 asi nejpostiženějším státem, co se týče koronaviru ekonomiky a pochopitelně každá tato nekázeň, každé tyto velikonoce, každé toto, že se jaksi vykašleme na pravidla, která byla stanovena a nepoužíváme zdravý rozum, tak bude stát celou společnost obrovské peníze. To je pravda, já už jsem dneska četl právě vyjádření premiéra, že příští rok se bude zvedat asi o 500 korun zdravotní daň a následující rok minimálně o 200. A já se obávám, že to není poslední a jediné zvýšení daní a to přesně odpovídá tomu, co jste říkal. Ano, stát žádné peníze nemá, takže to vybere od nás. Ale teď jdeme na další otázku a to je, aspoň já to cítím, velice nebezpečný jev a hlavně pro ty lidi, kteří tam bydlí. Jak jistě víte, tak do v Unipetrolu, který patří polské firmě Orlan, tak teď právě díky tomu té odstávce, protože když není odbyt, tak se nepracuje, tak oni toho využili, že budou dělat tu pravidelnou odstávku, to znamená nějakou generálku a opravy a na to si přivezou 600 lidí, ono přesně to je 596, včera říkal Tomi Okamura, lidí ze zahraničí a vláda jim povolila výjimku, že tito lidé nebudou muset mít povinnou 14-denní karanténu. Oni sice přes den budou v té fabrice dělat, ale tam nedělají 24 hodin, ani tam nebudou bydlet, oni budou muset někde bydlet a budou mít taky volno a tito lidé nebudou sedět na pokojích, ty budou chodit ven mezi lidi.
Nevidíte toto jako bezpečnostní riziko, a především pro ty oblasti, o kterých se jedná? Bezpečnostní riziko to jistě je. My bychom potřebovali přesně vidět, z jakých oblastí ten personál bude stažen. To znamená, do jaké míry jsou ta místa, odkud ti lidé pochází, zasažena. Kdyby to byli Poláci, to znamená lidi de facto od majitele, tak Polsko je na tom lépe než my. Má poměrně vysoký počet obyvatel a má jenom asi 8 tisíc nakažených. To znamená, ta pravděpodobnost, že sem něco přinesou, je zhruba stejná nebo menší než to, že tam třeba český dělník, který by tam šel pracovat, by to přinesl. Samozřejmě, když tam budou nějací specialisté z Německa nebo z Rakouska, z Francie, tak ano. Je to samozřejmě katastrofa. Ano, právě. Ale samozřejmě je možnost nastavit něco jako tu chytrou karanténu, to znamená omezit ty pracovníky, omezit v jejich jaksi rozletu, omezit je víceméně v tom jaksi působení v tom daném místě, aby se nerozbíhali prostě po městě, aby nikam necestovali, a samozřejmě nařídit třeba karanténu těm, kteří se s nimi sejdou. Což by asi bylo řešení. Je otázka, jak se k tomu naše vláda postaví. Faktem je, že naše vláda nebo premiér už podlehli jednou, a to bylo asi před 14 dny, kdy víceméně vyšlo to pravidlo, že přeshraniční styk nebude možný. S výjimkou pendlerů pak se přišlo na to, že pendleři víceméně roznášejí koronavirus, zejména třeba na tom okrese Domažlice, to znamená, byla snaha nějakým způsobem ze strany úřadu České republiky ty pendlery omezit tak, aby buď vycestovali a už zůstali v zahraničí, anebo teda necestovali toho zahraničí. A samozřejmě pravděpodobně velmi nevýbíravé vydírání premiéra Merklovou způsobilo to, že dostali výjimku ti, kteří pracují ve zdravotnictví v Německu a v Rakousku, protože pochopitelně bez těch našich zdravotnického personálu by to zdravotnictví tam přejmě v těch příhraničních oblastech kleklo. A pokud vím, tak by kleklo i ve Vídni. Takže samozřejmě toto riziko víceméně díky tomu vydírání nějakým způsobem Česká republika nese. A otázka, jak to dopadne s těmi pracovníky v té rafinerii. Domnívám se, že tady ta síla našeho premiéra vydírat bude menší. No, mě teda zarazila jedna věc, že jestliže ta firma si ty pracovníky zve a budou tam i odborníci z Francie, z Německa, právě z těch těžce postižených zemí, tak že se ani nebudou testovat. Já jsem nečetl nikde, že by se měli testovat. Jako samozřejmě, že testování asi by měl být základ. To znamená, problém je, že ten test samozřejmě říká o tom, zda ten jedinec vylučuje koronavirus dnes, teď, v této chvíli, ale neříká nic o tom, jestli je nakažen, to znamená teoreticky, by to znamenalo ty lidi testovat prakticky každý den po dobu, já nevím, těch 14 dnů, kdy hrozí, že ta nemoc nějakým způsobem propukne po dobu té inkubační doby, což by bylo poměrně nákladné, nicméně říkám, je to o tom, odkud ti lidi přijdou. Jestliže ty lidi přijdou z nějaké relativně normální, nenakažené oblasti, to riziko není veliké. Jestliže přijdou z nějakého velkého města ve Francii nebo v Rakousku, tak to samozřejmě je prakticky jistota, že sem něco někdo přinese. Další věc, která by mě zajímala, teda váš názor by mě zajímal. Já jsem se teďka dočetl, že jsou přísnější, to víme, na hranicích přísnější opatření. Ale už se Česmat a kamionoví dopravci hrozně moc čílí, protože oni jim, ty policisti a celníci, tam dělají ty prohlídky všelijaké, zdravotní a tak dále, a ptájí se, kam jedou. Ale vysvětlete mi jednu věc. Jestliže tady máme zákon, že jestliže člověk vyjede do zahraničí, tak z povrátu musí být 14 dní v karanténě. U těch kamionáků to neplatí. Ono to taky není možné.
Oni tam taky nebudou dlouho, ale budou tam projíždět po celé té Evropě. Takže tady je ten problém, proto se to tam zdržuje. Ale druhý problém je, že pokud by se ty kamiony zakázaly ten přejezdy přes hranice, tak my tady za dva dny, za tři dny nemáme co jíst, protože my jsme potravinově absolutně nesoběstační. A na té kamionové dopravě jsme z toho západu naprosto závislí. Tak pane Skalický, mě by zajímal váš názor na tento problém. To je problém, který začal v roce 89 a dál. Jmenuje se likvidace našeho zemědělství a víceméně vážné narušení našeho potravinářského průmyslu. Ano. To znamená likvidace zemědělských družstev, tak jak byly. Pak samozřejmě další problém je to eurošílenství rudé přebarvené na zeleno, to znamená, které tady uchopil bohužel Agrofert, a místo zemědělských produktů se na polích pěstuje řepka olejka pro energetické využití, což je samozřejmě také problém. A z toho samozřejmě plyne tenhle ten důsledek. Další je samozřejmě dotační politika Evropské unie, to znamená, že ty díky dotacím jsou ty zemědělské produkty z té Evropské unie levnější a ta naše zemědělská produkce je poměrně dost nekonkurenceschopná. Prostě řekli jsme si o to, máme potraviny z Evropské unie méně kvalitní, než má zbytek Evropské unie. Máme potraviny, samozřejmě jsme závislí na dovozu. Prostě tak jsme to nastavili. Návrat do normálu bude velmi bolestný, velmi drahý a samozřejmě za současných jaksi politických vazeb je prakticky nemožný. Přesně tak, za současných politických vazeb je nemožný. Další v rámci toho, že jsme protektorátem, ano, a ne svrchovanou zemí, takže pochopitelně my jsme de facto povinni strpět toto zacházení, které je diktováno z Bruselu, teda potažmo z Berlína. To znamená, řekneme to lapidárněji, pokud budeme setrvat v Evropské unii, budeme muset držet hubu a krok. Ano, a žrát víceméně to, co nám sem do koryta hodí. Přesně tak. A samozřejmě ještě hrozí regulace. Teď v rámci třeba epidemie koronaviru hrozí třeba nedostatek ovoce, zeleniny a podobné věci. Takže samozřejmě ne, že by toho asi byl nedostatek, on toho bude dostatek, ale bude různě manipulováno s cenou, aby jsme nějakým způsobem, jak si byly ty naše finance řádně odčerpávány správným směrem. Já jsem četl nedávno, že zásluhou koronavirové pandemie třeba ve Spojených státech během této pandemie, když se zavřely ty fabriky a podniky, takže jenom ve Spojených státech narostlo během, já nevím, tří neděl počet zaměstnaných o 35 milionů. Tady u nás se to už začíná taky dít. Zavírají některé firmy, skončily firmy. Řeknu konkrétní případ. Tady vedle na své vesnici docela dobře zásobený a docela prosperující obchod Coopu, kde když člověk nechtěl jít do toho supermarketu na Kladno, tak si tam mohl koupit všechno. Je zavřený, protože lidi nesměli jezdit, tam nemají úplně všechno, takže jezdili do těch řetězců a i když to byly potraviny, jsou zavřené. Takže kolik tam těch ženských bylo zaměstnaných, přišli o práci. Hospodští, číšníci, kuchaři, já si myslím, že dokonce zavřela, zkrachovala a vyhlásila na sebe insolvenci jedna z nejznámějších hospod kuchyně u Hradu, která byla prestižní. Pane Skalický, jak se bude Česko vypořádávat s následky, protože já předpokládám, že bude velká ekonomická finanční krize. Jak se s tím bude Česko vypořádávat? No, my jsme se bavili několikrát, že krize přijde, akorát samozřejmě nikdo pořádně nevěděl, kdy byly ty odhady 21, 22, tak je 20 a krizi tady máme. Ten koronavirus je pouze startem té krize. Ano. To je ale víceméně muselo to přijít a samozřejmě ten koronavirus to za prvé
načasoval, to znamená způsobil to odstartování a pochopitelně ty důsledky umocnil. Jak už jsem řekl, odhady ekonomů jsou takové, že Česká republika tuto krizi odnese své štyřky nejvíc, protože pochopitelně máme ekonomiku nastavenou na auta, na výrobu automobilů. Automobil je věc dlouhodobé spotřeby, to znamená, že bude pokles poptávky a pochopitelně toto vygeneruje tu první vlnu nezaměstnanosti, sníží se kupní síla obyvatelstva a to vygeneruje samozřejmě další krizi ve službách a u dalších výrobců. Co samozřejmě člověk potřebuje, jsou nějaké potraviny, ovšem nemusí je jíst třeba v restauraci, a otázka jejich ceny a kvality. Musí někde bydlet, ale samozřejmě nemusí stavět nový dům. Potřebuje lékařskou péči, jestliže je nemocný a samozřejmě musí si stát si z něj vynutí ty povinné platby, to znamená, to jsou daně a ty pojistné dávky, ty to sociální zdravotní pojištění, nějaké poplatky. Takže zbytek je samozřejmě vis major, ve chvíli, kdy na to peníze ten člověk má, tak to třeba za to vydá, za nějaké koníčky nebo za nějaké oblečení drahé nebo něco podobného. Ve chvíli, kdy nemá, tak samozřejmě toto půjde zu grunt, to znamená, já se domnívám, že dojde k takové spirále, kdy se to bude všechno hroutit dolů, ta nezaměstnanost tady samozřejmě, to jsou první případy, které jste jmenoval, ale ta bude daleko, daleko horší. A samozřejmě díky tomu, jakým způsobem ta krize byla nastartována, to znamená tím opatřením vlády v boji proti koronaviru, tak to bude ještě umocněno tím, že řada firem si udělá inventuru, protože samozřejmě nastavila práci tak, že fungují, pracují, ale nicméně jejich zaměstnanci jsou na domácí práci, mají prostě pracují z domova, aby se nepotkávali v zaměstnání, aby nedošlo k šíření toho viru. A řada lidí má jakoby dovolenou nebo prostě berou nějakou náhradu mzdy a jsou jakoby nuceně mimo pracovní proces. To znamená, ti majitelé těch firm si udělají inventuru toho, kolik zaměstnanců skutečně potřebují, kolik zaměstnanců se jim bude jevit, že jsou zbyteční a kolik lidí třeba může pracovat z domova na zkrácené úvazky a tak dále. Takže dojde k inventarizaci potřeb těch firm a samozřejmě z toho vyjde taky nějaká úspora pracovních sil a tuto nezaměstnanost to nějakým způsobem znásobí. Takže nám budou ve službách budou lidi čekat, ty poskytovatelé služeb budou čekat na zákazníky, kteří nepřijdou, zboží se bude nějakým způsobem vyrábět a kupit na skladech a zákazníky nenalezne, protože pochopitelně kupní síla obyvatelstva poklesne, protože poklesne výdělková možnost, poklesne počet těch pracovních míst, bude nezaměstnanost tím pádem, z té podpory si toho ten jedinec tolik nekoupí. Navíc ta podpora samozřejmě zase zatěžuje stát a stát bude odčerpávat část té kupní síly na ty zvýšené daně a poplatky, aby pokryl to, co dá do likvidace téhle katastrofy. Takže může to skončit velice ošklivě. V těch Spojených státech už je to skutečně nastartované, těch 65 milionů pracovních míst. Navíc pan prezident Trump prohlásil, že tam snad dá v přepočtu 54 bilionů korun, jak si injekci do ekonomiky, nějaké 2,2 bilionu dolarů. A pochopitelně on je nemá. To znamená, on může udělat jedinou věc, on jak se zajistí, aby je FED vytiskl a bude za to samozřejmě zase americká vláda platit to výpalné. To znamená, je to i v těch Spojených státech, to je katastrofa, ta katastrofa skutečně bude globální a se všemi důsledky samozřejmě do bezpečnosti, který samozřejmě to snížení životní úrovně a ten velký objem lidí, kteří nebudou mít práci a kteří se nějakým způsobem začnou protloukat, jak budou umět, tak samozřejmě část z nich se dá na cestu páchání trestné činnosti a ta bezpečnost samozřejmě tím utrpí. A jak už jste zmínil, samozřejmě měli jsme tady díky hospodářské komoře a panu Dlouhému 500 tisíc cizích jaksi příslušníků, většina z nich se nějakým způsobem tady uplatňovala na pracovním trhu, tak ti samozřejmě zase z části odejdou, ale z části neodejdou, nenaleznou uplatnění a opět nám tady
zhorší tu bezpečnostní situaci tím, že budou páchat trestnou činnost. Já si myslím, že naše vláda, tak jak říkám, že celkem velice dobře zvládá koronavirus, tu epidemii, tak ten proces té obnovy ekonomiky nezvládá vůbec, protože jestli jste sledoval, tak byl obnoven tým NERVu, to znamená toho Národní ekonomické rady vlády. A ty jedinci, kteří tam jsou, tak mně to připadá, že to je parta dělníků, jejichž hlavním úkolem je postavit šibenici, na který se oběsí pan Babiš. Takže z toho mám upřímně řečeno děs, co se bude v této době dít, protože pochopitelně tato skupina lidí ve své většině bude pracovat proti zájmům České republiky, proti zájmům ekonomiky České republiky a proti vládě České republiky. Takže nevím, a přitom si to víceméně vláda svým usnesením rozhodla. Takže z toho mám velkou obavu. Ano, já mám taky z toho velkou obavu. A druhá věc, další dotaz. Když začala pandemie koronaviru působit ve Spojených státech, tak pro mě nepochopitelně se první vykoupil toaletní papír. To nevím proč, asi se z toho podělají. A druhá věc, enormně se zvýšil prodej zbraní a střeliva. Dokonce jsem četl, že některé firmy, které se tím zabývaly, měly vyprodané zásoby, protože se jim zvedl odběr až o 200-300%. Je to přesně proto, co jste vy říkal, že ti lidé, kteří přijdou o práci a jsou na tom nejnižším stupni toho společenského žebříčku, tak nebudou mít peníze na obživu a začnou si snažit tu obživu sehnat nezákonně, takže po útocích na nějaké ty Walmarty a Kmarty, které budou zřejmě střeženy Národní gardou, která už dostala k pohotovost, tak se budou obracet na ty soukromé domy, které si nadělali nějaké zásoby, ta střední vrstva, tak proto ty lidi kupují ty zbraně. Pane Skalický, protože se tady už i v mainstreamu říká o tom, že tady bude málo potravin, dokonce jsem četl vyjádření předsedy, nebo je to prezident taky hospodářské komory, tak tady nebudeme mít potraviny, ani ty domácí tolik. Nehrozí něco podobného taky u nás? Takhle, zatím, domnívám se, že zatím ne. Zatím ve světě je potravin nadbytek. Ale jak už jsem řekl, bude problém s cenovými relacemi. To, že přišla krize, třeba vidíme na ceně zlata. Před půl rokem zlato, kilo zlata stálo zhruba 1 000 000 korun. Dneska stojí 1 450 000, to znamená 45% nahoru. Zlato je víceméně etalonem hodnoty po dobu 6 000 let od těch prvních dynastí starého Egypta a celkem tu svoji hodnotu si drží, když to třeba přepočítáte na obědy, tak to nějakým způsobem funguje. Jestliže se zlato tímto způsobem hlo nahoru, tak pochopitelně víme, že je problém a že se může tak lehnout. Pšenice, oves, ječmen, cokoliv. To znamená, že víceméně od těch třeba toho obilí, kterým se krmí dobytek, sehne maso a tak dále. Takže víceméně nedomnívám se, že v současné době hrozí přídělový systém nebo že hrozí něco, že by byly prostě tady obchody jako v Rumunsku v roce 1980, kde prostě jste měl nějaké vepřové kosti a jinak úplně prázdný obchod přes nictví, tak to si myslím, že nenastane, ale může nastat taková situace, že ne všichni na to budou mít, aby si to koupili. Takže pochopitelně, to je to, co jsem říkal, že může se stát, že určitá vrstva, určitá část obyvatelstva, aby si to mohla koupit, nebo aby se k tomu dostala, k tomu zboží, tak sáhne k trestné činnosti. U nás ta situace, co se týče zbraní, je odlišná od Spojených států, protože
Spojené státy jsou 50 různých legislativ, 50 různých pravidel, někde to jde, někde to nejde, někde je to nezákonné, někde si tu zbraň můžete koupit a přitom spácháte trestný čin. A prostě je to velice nepřehledné. U nás víceméně, když chce někdo zbraň, tak je to poměrně dlouhodobý proces. To znamená, v současné době u nás je třeba vyloučeno, aby narostl prodej zbraní, už jenom třeba proto, že prodejny se zbraněma jsou nařízením vlády uzavřeny, takže víceméně prakticky si nemáte kdo. Musel byste koupit někde přes internet a jít si to vyzvednout, ale samozřejmě, abyste si koupili zbraň, která je vhodná pro obranu, musíte mít povolení. To znamená, musíte nejdřív v policii požádat s kolkem, aby vám na to povolení dala, ona vám ho dá samozřejmě, ale samozřejmě nějakou dobu to trvá. V současné době ta správní lhůta pravděpodobně nebude dodržena, protože vy si podáte žádost, oni vás vyzvou, až zaplatíte správní poplatek, protože tam nemůžete chodit, oni mají zavřeno, tak to musíte zaplatit přes účet, až jim ty peníze dojdou, tak oni reagují a tak dále. Takže jestliže se někdo rozhodne, že dneska si chce koupit pistoli, tak to samozřejmě neznamená, že prostě si ji může koupit teď hned. Musí si vyřídit ty patřičné. Když nemá zbrojní průkaz, tak samozřejmě musí si vyřídit zbrojní průkaz. Zkoušky se nekonají, protože by se ty lidi scházeli a vzájemně infikovali, to znamená, čeká se, až ta epidemie přejde. Takže to, co se děje ve Spojených státech, u nás opravdu nehrozí. A nedomnívám se, že u nás by hrozilo to, že by tady nějakým způsobem ty protispolečenská jaksi vystoupení byla tak hromadná, jako třeba byly po hurikánu Katrina ve Spojených státech, kde skutečně ta lůza převzala moc nad velice rozsáhlým územím Spojených států a celkem bylo velice obtížné ten pořádek nastavit zpátky a byla tam řada obětí. Tak to si myslím, že u nás nehrozí. Nicméně já se obávám toho, že ta ztráta bezpečí u nás bude plíživá, bude takový syndrom vaření žáby a že se skutečně budeme vracet do toho období té minulé krize, kdy třeba nebyla, nebo byla řada postižených obcí tím, že když ráno šel někdo do práce, tak spadl do kanálu, protože se ztráceli mříže a dávali se do šrotu. Jo? Takže opět taková ta otravná, obtížná trestná činnost samozřejmě naroste ve velkém rozsahu. Bude to doprovázeno třeba nárůstem loupeží, loupežních vražd, ale ty asi nebudou tak masivní, ale samozřejmě bude nás to velmi obtěžovat a bude to velmi frustrující. Nicméně pochopitelně, že ten řádný občan bude mít čím dál tím větší úlohu k tomu, aby ten pořádek v té společnosti se udržel a fungovalo to. Nemyslím si, že nás čeká něco dobrého, ale zase si nemyslím, že to bude, říkám, že hurikán Katrina a nic u nás nehrozí. Tak, protože máme před 9. hodinou, tak úplně velice krátký dotaz ještě. Jak se, pane Skalický, díváte na fungování Evropské unie? No tak já doufám, že řada občanů, kteří tu propagandu jaksi baštili a kteří více podléhali té debilizaci potřebnosti a já nevím čeho možného Evropské unie, tak asi pochopila. Lejen víceméně kritizuje jaksi z profesní nutnosti, to znamená ve chvíli, kdy tady vláda zavedla opatření, která byla naprosto nezbytná, tak byla vláda kritizována. Ve chvíli, kdy vláda rozhodla, že nějaká opatření prostě zmírní nebo něco podobného, tak je vláda kritizována. To znamená, jsou to fungování Evropské unie je vůči České republice naprosto tvrdě nepřátelské. Je to skutečně náš otevřený nepřítel, snaží se nějakým způsobem poškozovat Českou republiku, seč může, takže snad i ti prostě méně zkušení a méně zvídaví občané, jak si pochopí tu škodlivost Evropské unie a podle toho se budou rozhodovat ve volbách. Tak já potom po přestávce, protože teď si dáme čtvrthodinky přestávku a pustíme si nějaké písničky, a po přestávce bych měl ještě jeden dotaz z tohohle toho ranku na tohleto téma, ale to si necháme až po přestávce. Takže, pane Skalický, já vás poprosím, abyste se nevypínal a ve 8:45 se zase budu těšit, až se uslyšíme. Děkuji a těším se.
vyhrávám v sásku, neplivu na zeď násku. Za co mě máš? Jsem ten, co neutíká, řeším, co se mě týká. Máš ve mně protivníka, v hlavě guláš. Co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor, slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Vlastní matku má, prosím, zůstaň
místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou ve třelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tíše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit, vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všemu. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má doticha. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Povstaň, přišel čas, nebo
zeptat se svých bohů, ve vašich tvářích vidím jas. Zvuky bubnů a lesních rohů, dlouho se krčil v českej lep. Spoután svým strachem, prolitá bude naše krev, ale meč nesmí zapadnout prachem. Zapadnout prachem. Je po přestávce a já volám pana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Taky vám přeju dobrý večer. A já, než dám prostor posluchačům, tak mám na vás ještě jednu otázku. V poslední době se ukázalo díky koronavirové pandemii a krizi naprostá neschopnost, nečinnost a v podstatě směšné trvání na nesmyslech Evropské unie. Otázka. Myslíte si, jako mnoho některých politologů a odborníků, že by mohlo to, ta nadvláda, absolutní nadvláda Evropské unie znamenat její postupný rozpad? No, uvidíme, jak to dopadne v Itálii. Tam ty nálady už jsou poměrně velmi vyostřené. Ano. Je to teda díky samozřejmě postavení, které tam má pan Salvini, jeho strana, a samozřejmě je to díky té katastrofě, ke které tam došlo. Ono to italské zdravotnictví nebylo nic moc ani před koronavirem. A samozřejmě ta situace, ke které tam došlo, a ty tisíce mrtvých samozřejmě těm náladám nepřidají. Evropská unie samozřejmě se zachovala přirozeně, to znamená, že maximálně Itálii škodila, nijak nepomohla. Otázka samozřejmě další bude Španělsko, které na tom obdobným způsobem v rámci koronaviru, a jak tam ty nálady nějakým způsobem dopadnou. Já doufám, že skutečně občané prohlédnou a budou nutit své politiky, kteří samozřejmě fungují v duchu Evropské unie, to znamená evropská, základním principem Evropské unie, fungování Evropské unie je korupce. To znamená, ty politici jsou korumpováni ať už těmi platy, funkcemi, mocí, nejrůznějšími způsoby, takže budou nutit i ty korumpované politiky, aby nějakým způsobem se odvrátili a začali fungovat ve prospěch těch svých národů, těch lidí, kteří je volí a hlavně platí. Říkám, je to o prohlédnutí, o inteligenci a o tom samozřejmě, jak dlouho to prohlédnutí vydrží. Protistrana samozřejmě nasadí tu nejhrubší možnou propagandu, která bude, ale zatím se to zaplať pánbu moc nedaří, protože ta fakta, ta absolutní neschopnost a to šílenství té Evropské unie, to zmá ty keci lejen o té takzvané zelené bezuhlíkové Evropě v době, kdy umírají lidé, tak jako zaplať pánbu prostě. Doufejme, že ta propaganda prostě se nepodaří nějakým způsobem ji uplatnit, aby ti lidé byli znovu debilizováni a skutečně se to někam pohne, to znamená k tomu rozpadu té Evropské unie. Samozřejmě ta Evropská centrální banka chystá opatření v rámci koronaviru, to znamená jediné opatření, které může udělat, je natisknout euro. Naše Česká národní banka bude pravděpodobně nucena se toho účastnit tak, jak se toho účastnila v minulosti, to znamená nějakým inflačním tiskem peněz a nákupem eurových cenných papírů nebo nějakou podobnou nesmyslovinou, kde se zase ty zločiny přenesou na naše občany a zatíží je. Uvidíme, jakým způsobem to bude fungovat, ale co se týče České republiky, mám opravdu velký strach, ať už je to ten již schválený parlamentem zákon o České národní bance, který víceméně rozvolňuje ta pravidla pro nakládání s dluhopisy, ať už je to ten projednávaný zákon o České národní bance v parlamentu, který je tuším v prvním nebo druhém čtení, který ještě třeba umožňuje České národní bance zakládat majetkové účasti. Připomínám, že Česká národní banka, potažmo Státní banka Československá předtím, byly asi největšími zdroji zla v rámci
v rámci té transformace po listopadu 89 a způsobili největší škody vůbec českému národu a českým zemím. Potom se to svádí na Klauze a všechno možný, ale ne, opravdu je to prostě politika České národní banky a ty zločiny, které tam byly spáchány, tak z toho mám velkou obavu a samozřejmě už jsem zmínil ten vládou jmenovaný NERV, což je skvadra lidí, kteří by tam asi většinou být, jak si neměli, naopak by měli být odejíti a jejich názory by měly být ignorovány. Třeba člen NERVu se stal jistý pseudoekonom Sedláček, který je známý tím, že útočí na premiéra Babiše, kdy třeba se k tomu odmítnutí přijetí těch mladých džihadistů ze Sýrie vyjádřil, že je to prasárna, lidská tupost, Babišovo chování, xenofobie. Tohle to říká jedinec, kterého potom premiér Babiš jmenuje do funkce v NERVu. Nebo další autentický výrok tohoto jedince, Sedláčka, filozofa, který se označuje za ekonoma, je, že volit Babiše je jednání ovce se stockholmským syndromem. To znamená, jestliže ten, víceméně já vlastně s čím nerozumím jednání té vlády, že si tohleto namenovala. Já, když jsem si sjel ty jména, těch 15 jmen, tak u většiny jmen mi tam vyskočil Aspen, to znamená Bakalou placená a pasená struktura paralelního vládnutí, která jde proti zájmům České republiky, proti zájmům občanů České republiky. Takže opravdu rozsvítilo jsem jaksi velice, velice intenzivní červené světlo, že to, co je teď, je dobře, ale to, co bude po koronaviru, že je velmi, velmi, velmi ohroženo a že nás ta budoucnost čeká velmi, velmi nejistá. Tak teď přistoupíme k těm SMS-kám. Vážený pane Kapale, pane Skalický, dnes na Nové republice pan Martin Koller zveřejnil svůj mail na ruskou ambasádu. Vyzval ty, kteří se chtějí přidat, ať též napíší na ruskou ambasádu protest s odstraněním sochy maršála Koněva mail. Je to mail embrus.cz@mit.ru a má otázka ze 14. čtvrtý, nedostala se na ní. Zdali by paní novinářka Tereza Spencerová neměla být navržena na státní vyznamenání? Myslím si, že by si to přinejmenším za své pravdivé reportáže ze Sýrie a z Blízkého východu zasloužila. Karel z Brna. Tak, pane Skalický. Já si myslím, že to je věc, aby šel dopis na prezidentskou kancelář. Já upřímně řečeno se domnívám, že tato novinářka by si ocenění zasloužila. Vzhledem k tomu, že my jsme pravidelně ústy Soni Zikmundové několikrát týdně zveřejňovala její ranní kávičky a další články, tak my bychom se za to víceméně přimlouvali. Ale domnívám se, pane Skalický, že to musí navrhnout na státní vyznamenání jakási organizace a nikoliv občaní. Ano, ale samozřejmě může ve chvíli, kdy prostě do prezidentská kancelář dostane podnět, tak je na věci víceméně toho úřadu prezidenta republiky, že si on může sám vybrat. Jo, on není vázán. To je samozřejmě, ano, jedna věc je oficiální návrh a druhá je víceméně soukromý podnět, jako já, Jan Skalický, může napsat: vážený pane prezidente nebo vážený pane tajemníku, dovoluji si upozornit na činnost tohoto novináře, třeba Lenku Procházkovou můžu jmenovat, že jo, a tak dále. A navrhuji vám, abyste zvážil její zařazení do bližšího výběru nebo do užšího výběru na nějaké významné a nějaké ocenění. Jo, je to věc, co víceméně aktivita každého občana. Samozřejmě já celkem ty organizace, které oficiálně navrhují na vyznamenání, se nedomnívám, že by ocenili tu poctivou novinářskou práci. Tam spíš očekávám, že budou oceňovat tu druhou stranu. Přesně tak. Nicméně se o to můžeme pokusit. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Skalický. Neplánuje se v dohledné době nějaká změna v zákoně o zbraních a střelivu pro kategorii D, speciálně vzduchovky a flobertky do 7,5 joulu? Děkuji za odpověď. Petr Strnad.
Ano, plánuje, že jsou víceméně dvě možnosti. Jeden návrh je kompletní nová legislativa, která prochází vládou, a druhý je tisk 92, který je již navržen na, tuším, že tuto schůzi. Ten očekává se, že ministr vnitra předloží pozměňovací návrh, kterým sice vzduchovky zůstanou tak, jak jsou, to znamená 16 žaulů budou volné, nicméně zbraně Flobert asi napříště budou zbraně povinně ohlašované, to znamená, nebude jejich držení vázáno zbrojním průkazem, ale budou registrovány u policie České republiky s tím, že by tam měl být grandfathering, to znamená jakoby dodržení těch stávajících pravidel pro zbraně, které mají v současné době nebo do účinnosti zákona budou mít svého majitele, tak ty by měly zůstat volné, ale prodej těch nových by měl být vázán právě na to, že budou přihlášeny u policie České republiky. A je proto poměrně velmi vážný důvod, kterým bohužel se musím ztotožnit, a to je, že ne všechny zbraně, které jsou jaksi za flobertky považovány, jsou flobertkami. Máme tam zbraně, které jsou dováženy ze Slovenska, které jsou víceméně označovány za flobertky, ale řekněme, jsou to zbraně, které mají blíž těm ostrým zbraním a ta zpětná přestavba té zbraně je poměrně velice snadná. Pak máme zbraně, které se dováží z Turecka jako zbraně Flobert a opět přestavba na zbraň účinnější je poměrně snadná. To znamená, že ten stát víceméně se tímto způsobem brání tomu, že bude-li ta zbraň registrována, bude dohledatelná, bude moct ten stát víceméně požádat toho držitele, aby tu zbraň předložil a aby mohl zkontrolovat, zda nedošlo k na té zbrani k nějakým nepovoleným úpravám. Je to, říkám víceméně, bohužel, je to věc Evropské unie, která nemá jednotné posuzování ani expanzní zbraní, ani zbraní Flobert, to znamená, není tam požadavek na to technické provedení specifikován. V naší legislativě je požadavek na technické provedení specifikován u zbraní expanzních, ale u Flobertek tam máme právě v té specifikaci pouze těch 7,5 joulů a to skutečně láká mnohé, řekl bych i hloupé, jaksi držitele licencí, kteří ty zbraně uvádí na trh a které nejsou ty zbraně jaksi úplně tak, jak bychom si je představovali, tak, aby nemohlo dojít k jejich zneužití a víceméně, aby nemohly být nějakým způsobem upraveny na zbraň účinnější, než je ta zbraň Flobert v limitu 7,5 joulu energie usťové. A jistě, protože těch 7,5 joulů to je asi polovina, necelá polovina vzduchovky, která, jestli se nemýlím, má usťovou rychlost 16 joulů. Usťovka vzduchovky je 16 joulů, nicméně tam samozřejmě ta většinou ta 16 joulová vzduchovka je puška, to znamená, ano, puška. Je to zbraň, která se už obtížně skrytě nosí, ale zase asi by, upřímně řečeno, nevadilo by, kdyby ta flobertka neměla 7,5 joulů, měla víc, kdyby tam nebyly řešeny ty odfuky, ale pochopitelně nejvíc vadí úplně to, že ta zbraň Flobert je nějakým způsobem prostě konstruována tak, že je v některých případech představitelná. U Prahy nedávno byla vražda a sebevražda. Byla to třeba, a to bylo spácháno zbraní původně Flobert, kterou ten majitel, ten budoucí vrah a sebevrah, převrtal na ráži 38. Jo, to znamená, je to skutečně problém a je to problém víceméně v tom kutilství, nikoli v tom, kdyby ta zbraň Flobert zůstala v zbraní Flobert, je celkem jedno, jestli má 7,5 joulů nebo 10 joulů nebo 16 joulů, ale je to problém v tom, že skutečně je tam to kutilství a je tam snaha prostě ty zbraně upravovat. A ve chvíli ty zbraně nejsou nikde evidované, tak pochopitelně ta zbraň, když se ta úprava nepovede, tak se vyhodí, když se ta úprava povede, tak se s tím třeba něco spáchá a potom se to vyhodí. Ve chvíli ta zbraň bude alespoň na té policii registrovaná, tak pochopitelně ten její majitel bude muset vysvětlit, co s ní udělal
a nějakým způsobem, když to někde vyplave u nějaké trestné činnosti, tak bude moct být předvolán a bude s ním nějakým způsobem řešeno, cože se s tou zbraní stalo a kdo ji upravil víceméně na tu zbraň ostrou. Říkám, problémem flobertek nejsou ani tak jako ty flobertky, které třeba se u nás vyrábí jako flobertky, ale jsou to zejména právě ty slovenské přestavby, potažmo i některé české přestavby ze zbraní ostrých, takže pochopitelně i do budoucna se očekává, že legislativně nebude možné ostré zbraně, to znamená zbraně kategorie ABC, řečeno slovy zákona 119, nebude možné tyto zbraně a její hlavní části používat pro výrobu zbraní flobert, protože vždycky to láká k tomu, aby ten jedinec, který si tu zbraň pořídí, tak aby nějakým způsobem jeli nepoctivý, tak aby s tím laboroval a zkoušel něco, co zákon neumožňuje. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. A proč se nenosí roušky při chřipkové epidemii? Vždyť na ní umíralo a umírá daleko víc lidí a chřipka také mutuje, ptá se Ivana. No, roušky se nosí při chřipkové epidemii v celé Asii, to znamená v Číně, v Japonsku, v Koreji, všude ty roušky nosí, ale berme to tak, že na chřipku u nás třeba umře 2000 lidí za rok a nakazí se nějakých, já nevím, 100 tisíc, 150 tisíc lidí. Problém koronaviru, když se podíváte na světové zdroje, tak je ten, že koronavirus v současné době vykazuje globálně úmrtnost ve výši 21% z ukončených případů. My doufáme všichni, že ta úmrtnost klesne a tak, jak ty případy se budou ukončovat, ten v současné době je 1 458 000 aktivních kauz, to znamená v této chvíli má 1 458 000 lidí koronavirus. Ale 686 000 lidí už ten případ ukončilo, to znamená buď se vyléčili, nebo zemřeli. A z těch 686 lidí, kteří ukončili tu svoji kauzu, 543 000 se vyléčilo, to je 79%, a 143 tisíc lidí zemřelo, to je 21%. To znamená, my jsme v naprosto nesrovnatelných číslech, co se týče úmrtnosti od chřipky. Ta chřipka u toho zdravého jedince většinou skutečně skončí nějakou nepříjemností s tím, že nám je nějakou dobu špatně, a teprve ti lidé, kteří jsou vážně nemocní, tak protože to znamená ohrožení života, po případě konec jejich života. Zatímco ten koronavirus je skutečně neskutečný, je doopravdy neskutečně nebezpečnější, co se týče těch důsledků i co se týče těch dalších zdravotních důsledků, o kterých jsme hovořili, to je to poškození plic, poškození srdce, poškození jater a poškození té reprodukční schopnosti muže. Takže proto samozřejmě ta opatření jsou diametrálně odlišná od chřipky, kde, když je chřipková epidemie, tak se snažíme nejezdit tramvají, nejezdit metrem, chodit do práce pěšky nebo autem nebo něco podobného, a jakmile v práci kejchá kolega, tak ho pošleme domů, ale víceméně nás to celkem příliš netrápí. Když dostaneme tu chřipku, dostaneme na 14 dní neschopenku a ono to nějak skončí, tak tady opravdu ve 21% případů to skončí, ale v rakvi. Takže opravdu nelze to srovnávat. Je to nedávno, to víceméně prezentovala i Světová zdravotnická organizace, že skutečně ta letalita tohoto onemocnění je daleko vyšší, než se vůbec očekávalo. A já doufám, že těch 21% globálně, kterých teďka je ve statistice, že tak, jak budou se ukončovat ty případy, které běží, tak poklesnou, ale v současné době už rozhodně víme, že se nedostaneme na čínská 4% ani na japonská či jihokorejská 3%, co se týče letality. Že to bude daleko vyšší číslo, to znamená prostě, máme tady svinstvo, na které se umírá, a pojďme se chránit. Tak další otázka. Zdravím a velesklon. Dnes pan Skalický parádně hovoří a souhlasím s ním. Přátelé, opravdu nás čeká neskutečná bída. Vše v brzku dorazí a budeme plakat i vzpomínat na doby minulé. Smrtelný virohnus to dodělá a Česká Maňásková republika bude jen kývat.
kývat v Evropské unii. Krvopřísedník Honza z Kralup. Tak myslíte si, že bude Česká republika kývat? Já bych řekl, že v tomto složení parlamentu ano. No, v tomto složení parlamentu bude kývat tak, že se to Evropské unii bude hodně nelíbit a bude chtít, aby kývala podstatně více, radostněji a sebezničujícím způsobem. To znamená, já se domnívám, že koronavirus mu asi zachránil jaksi vládu pana premiéra Babiše před dalším útokem v podobě toho nájezdu dcery Franze Josefa Strause a té klaky, kterou to doprovázelo, jestli pamatujete. Ano, ano. Tak, nepochybuju o tom, že tady měl být zase nějakým způsobem rozjet další jaksi kolo puče proti premiérovi a proti vládě, která ze strany Evropské unie, těch vládoucích struktur, těch loutkovodičů, těch kašpárků, jako je Leyen a spol., tak je vyhodnocena jako málo špatná, aby směla dále vládnout. Takže já sám vidíte, že jsem kritikem opatření těch připravovaných opatření po době po koronaviru, ať už je to složení, šílené složení podle mého názoru toho nervu, nebo ty legislativní návrhy, které dále prostě budou posilovat možnosti České národní banky, které nejsou využívány ve prospěch České republiky, tak se domnívám, že cokoliv jiného v stávající podobě by bylo horší. Takže spíš bych viděl, že do voleb se bude snaha nějakým způsobem tu situaci tady trošičku udržet, aby ty volební výsledky nějak dopadly. A po volbách se uvidí a záleží to samozřejmě na nás jako na voličích. Zda zvolíme strany, které zaprvé přislíbí svobodnou, nezávislou, suverénní Českou republiku a za druhé ten svůj slib splní. Tak ano. Nenechají se skorumpovat, nenechají se zaplatit a samozřejmě ne poté, co získají mandáty, ti jejich poslanci neotočí a neřeknou, že vlastně Evropská unie nám nevadí. Tak tady volal posluchač, nevydržel. Vemu další SMS-ku. Zdravím k těm kuřákům. Viděla jsem před 50 lety pitvu staré kuřačky. Průdušnice a průdušky byly pokryty tlustou vrstvou dechtu. To se ten virus nemá kam zavrtat. Díky za vaši skvělou práci, píše Zdena z Českolipska. No, tak vidíte, že máte šanci, přiznal jste, že jste kuřák, tak máte šanci, že víceméně odoláte viru. Já jsem na tom hůř, já celý život nekouřím, to znamená, vzhledem tomu, že už jsem taky věkově v té rizikovější kategorii, tak možná ty důsledky pro mě budou horší. Tak já se, teďka tady máme ten telefonát, takže já ho vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím pana Skalického. Já mám téma toho koronaviru, protože toho je všude furt každý den moc, ale chci se zeptat z toho bezpečnostního hlediska, no teď mi to úplně sakra vypadlo, jak to pan Skalický ohledem, kurňa, ten koronavirus mi to přerušil tady. Myšlení. Nevadí, Pepo, tak zavolejte, až si vzpomenete. Ano, děkuju. Jo. Já si vzpomenu. Naschle zatím. Tak já vemu další ten SMS-ku. Dobrý večer. Troufnete si uvažovat o hyperinflaci na základě postupného plíživého boje o potraviny? Vys Polsko na konci 80. let. Co si myslíte? Píše Petr z Dětkase. Já se obávám, že hyperinflace víceméně bude nastartována jak Fedem, to znamená tím současným příslibem prostě nalití peněz do ekonomiky ve Spojených státech, tak Evropskou centrální bankou. Víceméně není-li kde brát, tak se samozřejmě tiskne, ten poligrafický průmysl je asi to nejlevnější řešení a my jako protektorát, jako nesvéprávný prostě jaksi stát, budeme nuceni se toho zúčastnit. Říkám, bude to pravděpodobně zase nějaké kvantitativní uvolňování, nějaká šílenost, kterou bude muset spáchat nebo bude přinucena spáchat Česká národní banka něco tisknout. Takže ano, ale nemyslím si, že to bude pouze, co se týče boje o potraviny,
ale bude to víceméně k řešení dluhových krizí a dluhových pastí. Je otázka samozřejmě ve chvíli, kdy dojde k hyperinflaci, nebo k inflaci ve vyšší míře, nemusíme hovořit rovnou o hyperinflaci, doufujeme, že to nedopadne jako v Rodézii, pomačka Zimbabwe, tak pochopitelně dojde k nárůstu úrokových sazeb a tím pádem státy nebudou schopny jaksi přeúvěrovat svoje zadlužení. To znamená, my vůbec nevíme, jak to dopadne víceméně s předluženými státy. Ať už je to, my už začínáme taky předlužený, ale zejména třeba Francií, nebo Španělskem, nebo Řeckem. To znamená, tam může docházet ve chvíli, kdy nebudou schopni přeúvěrovat víceméně svoje dluhopisy a nebudou schopni jaksi hradit ty úroky, které budou z toho vyplývat, tak tam skutečně může dojít ke státním bankrotům, protože pochopitelně otázka je, do jaký míry se budou obchodovatelný dluhopisy eurový nebo dluhopisy dolarový, dluhopisy korunový, nevíme. Jo? Takže těch rizik samozřejmě měnových je poměrně velká řada a bojím se toho, ale nebude to jenom kvůli potravinám, bude to hlavně kvůli zadlužení. Tak Pepa už si vzpomněl na otázku, tak prosím, Pepo. Ano, dobrý večer. Co říká pan Skalický jako z bezpečnostního hlediska v nouzovém stavu na odstranění sochy maršála Koněva. A co jako co o tom a jak to vidí a tak dále. Děkuju moc. Dobře, dobrou. No, já si myslím, že odstranění sochy Koněva je klasická provokace páté kolony. V té Praze Praha je víceméně problém. V té Praze si to nějakým způsobem rozdali ta pátá kolona, takže Kolář, syn pučisty Koláře, který likvidoval vládu Václava Klause, tak aby se mohl rozkrást bankovní sektor, i když neměl bych víceméně jak si dávat vinu synovi za otce nebo něco podobného, ale asi to v té rodině odkoukal, tak ten si víceméně dal za cíl poškozovat vztahy s Ruskou federací, poměrně účinně se mu to daří, s tím, že ho doplňuje ten kašpárek z ODS ještě s tou oslavou bojové složky Wehrmachtu a Hřib, jaksi na magistrátě, ten má jaksi za úkol poškozovat vztahy s Čínskou lidovou republikou a tím prospívat jaksi obchodníkům v jiných členských zemích, po případě ve Spojených státech, tak, aby ty přímé obchodní vztahy, pokud možno Česká republika, měla co nejmenší a aby byla závislá na tom obchodu přes nějakého prostředníka. Takže klasická aktivita páté kolony, prostě čím hůře, tím lépe. Jinak samozřejmě žádnej, kromě toho, že to je provokace, že to je urážka, že Rusové, co by pokračovatelé té tradice Rudé armády, jsou na toto velice hákliví. Já si jim nedivím, umřelo jich 20 milionů v té válce, tak žádný přiměřený význam to nemá, je to jenom pouze takovéto plivnutí, které samozřejmě bude mít nějaké politické konsekvence. Já samozřejmě se těším na jednu věc. Ruská federace víceméně zahájila v této věci trestní stíhání. Ano. Je tam podobný zákon, jako je ve Spojených státech, který chrání tyhle jaksi památné jaksi objekty nebo památné předměty, které připomínají nějaké hrdinství nebo nějakou aktivitu vojenskou i na území jiných států. To znamená to samé, kdyby někdo v Mariánských lázních chtěl zničit pomník, který tam je na jaksi americké osvobození, tak by se zase potázal teda s americkou legislativou. Takže Kolářovi se podařilo a tý skvatře kolem něj, těch jeho pohůnků se podařilo víceméně se dostat jaksi do hledáčku ruské prokuratury. Já doufám, že samozřejmě v Ruské federaci proběhne soud, ten Kolář bude samozřejmě ignorovat, nedostaví se, nebude to. No ale samozřejmě ta doba je zajímavá, dlouhá a může se stát, že třeba Kolář vycestuje do nějaké země, která bude od Ruské federace něco potřebovat, a Ruská federace řekne, máte tam Koláře, vy něco potřebujete, my chceme Koláře do výkonu trestu, je odsouzený na 2 roky. A může se stát, že teda v té dotyčné zemi dostane klepeta
a pojede do Moskvy. Takže je docela by, jako ten, říkám, život je dlouhý, život přináší spoustu překvapení a docela jaksi by mě bavilo, kdyby teda Kolář byl odsouzen v Ruské federaci za zničení tohoto pomníku a kdyby prostě nějaký jiný stát, prostě kterýkoliv ve světě, protože on samozřejmě si bude vědom toho, že do Ruska nesmí, ale nějaký jiný stát prostě ho prostě vydal, protože třeba od Ruské federace bude potřebovat zase, aby vydala nějakého darebáka, kterýho Rusové budou držet k potrestání třeba tam. Nehledě na to, že už teď je návrh na moskevském zastupitelstvu, aby se zrušil název stanice moskevského metra Pražská a přejmenovala se tato stanice na stanici maršála Koněva. To je samozřejmě přirozený, ale to nemá ten trestně právní efekt, to nemá. Ale říkám, zajímalo by mě, kdyby prostě třeba do Brazílie nebo kamkoliv jinam prostě ten stát momentálně poslal něco od Ruské federace a Rusové řeknou, dobře, ale vy tam máte tohle chlapa, my ho chceme. Tak další dotaz, zdravím do studia. Myslíte si, pane Skalický, že Babišova vláda bude nyní více slyšet na návrhy SPD, co se týče snížení zbytných výdajů státu, prosazení všeobecného referenda a tak dále. Jak je pro vás reálné vystoupit z Evropské unie, nebo je to utopie? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání píše paní Hana z Jižních Čech. Já upřímně řečeno některým rozhodnutím vlády premiéra Babiše vůbec nerozumím. To je třeba to zmíněné jmenování toho nervu nebo ty novely zákona o České národní bance, ty jdou proti zájmům České republiky a jdou proti zájmům vlády a premiéra obzvlášť. Už jsem tady se snažil být vtipný a říkal jsem, že to je ten tým nervů je z většiny prostě tým tesařů, který staví Babišovi lešení na popravu. Takže je to, obávám se, že návrhy SPD nebudou vyslyšeny, nebudou mít větší váhu, naopak bych říkal, nebo bych čekal, že tady možná má premiér nějakou jaksi fikci, že pakliže bude těmto jedincům, těmto silám, nebo těm silám, kteří tyto jedince jaksi vedou jako loutky, ustupovat, že dostane jakýsi status quo nebo něco podobného. Samozřejmě opak je pravdou. Ve chvíli, kdy vyděrači zaplatíte, neznamená, že se ho zbavíte, ale o to víc se na vás naváže a o to víc si vás neváží a o to víc s vámi pohrdá, o to víc vás vydírá. Takže je to klasické schéma, které známe zločinu. Prostě jaksi zlu se nesmí ustoupit a toto vidím, že jako skutečně ta vláda tomu zlu trošičku ustupuje, nebo bohužel významně ustupuje a že jaksi zatím tam nevidím světlo na konci tunelu. Nedomnívám se, že by tato vláda zahájila kroky k vystoupení z Evropské unie a skutečně to na nás jako na voličích, jak zvolí příští vládu. Přesně tak. Protože musíme si neustále uvědomovat, že pan Babiš hraje a sedí na dvou židlích. Na jedné straně se tady tváří jako národovec a na druhé straně se podívejte, jak hlasují jeho poslanci v Evropském parlamentu vždycky proti České republice a hlavně, jak se chová jím nominovaná a dosazená eurokomisařka Jourová. Tak, jdeme na to, bychom se mohli potom ještě zmínit, ale zatím jdeme na další otázky. Dobrý večer, chtěl bych se hosta zeptat, od kdy asi tak by mohla ta novela o zbraních vstoupit v platnost? Ptá se Marek od Pardubic a děkuji za odpověď. Počítám, že ten tisk 92, to je ten implementační, vstoupí v platnost, když nenastane nějaký velký otřes, od 1. ledna roku 2021. Ta úplně nová legislativa se domnívám, že s tou epidemií koronaviru je ohrožena a že do voleb se nemusí stihnout přijmout vůbec. Ano. On už o tom včera mluvil předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny Tomio Okamura, protože teď opravdu se odsouvají některé věci stranou,
takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Teď se řeší koronavirus, až skončí koronavirus, tak se budou řešit důsledky koronaviru ty budou ještě bych řekl daleko horší než ten vlastní koronavirus, který samozřejmě je nebezpečný pro lidi, nicméně pro tu administrativu tolik nezatěžující, protože tam ta opatření jsou víceméně jasná, není možný o nich příliš mnoho diskutovat. Takže ty diskuze budou velmi rozvláčné o těch řešení těch důsledků koronaviru. Bude tam spousta exhibicionistů, kteří se budou předvádět, budou ukazovat prostě vládě, co a jak. To znamená, domnívám se, že na tu skutečně legislativní práci, jakože ministerstvo vnitra ty návrhy připravilo a vládou prošly jako velice kvalitní a řekl bych, že bychom tím velice získali, kdyby se ty zákony přijaly. A je škoda je nepřijmout, nicméně obávám se, že nebudou přijaty, že se to nestihne. Nakonec, jak to vypadalo při zasedání vlády, viděli jsme minulý týden ve středu, kdy zasedala vláda od 9 hodin, sněmovna od 9 hodin ráno a skončila před 3 hodinou druhý den v noci. Takže přesně tak. Kvůli tomu, jak se říká, že tam exhibovali někteří. A samozřejmě nic se neprojednávalo, skutečně byla to exhibice. Ano, byla to exhibice. Další dotaz. Dobrý večer do studia. Zajímalo by mne, jak si vysvětluje pan Skalický veletoč pana Primuly, kdy nejdřív zavedl přísná opatření a za několik dní chtěl promořovat občany. Nevíte, jestli si za tím promořováním ještě stojí, anebo zase obrátil? Těším se na odpověď, píše pan René. No, to je velice dobrá otázka. Já jsem pana profesora Primulu sledoval na DVTV, což je televize spojená přes Drtinovou se Sorošem, to znamená, řekl bych, České republice nepřátelská. A i přes tu roušku jsem jaksi z výrazu pana profesora pochopil, že není úplně upřímný. Nevím, co se zatím skrývá, nevím, co se zatím veletočem pana profesora skrývalo, ale nicméně, co je pro nás velmi důležité, je, že víceméně byl odsunut a víceméně je jakýmsi koordinátorem chytré karantény, což upřímně řečeno, chytrá karanténa je to, že když jste nakažený, tak dáte souhlas, aby podle telefonu a bankovní karty našli vaše kontakty za posledních 5 dní, kdy jste mohl někoho nakazit a ty lidi se mohli oslovovat. Což je upřímně řečeno trošičku triviální, to by mohl dělat středoškolák, co si budeme povídat. A místo toho, do toho týmu, který řeší problém koronaviru, kde pan profesor Primula už není a já se myslím, že to je velká škoda, byl jmenován mimo jiné třeba pan doktor Maďar. A pan doktor Maďar je ten jedinec, můžete dneska najít ještě na chatu České televize, tuším, že z 25. února, který ujišťoval občany, že mohou jet do Itálie trávit spokojeně dovolenou. Zdůrazňuji 25. února. Ano. My ten problém tady máme přesně o 14 dní později po návratu těchto jedinců, který nám tam pan doktor Maďar posílal, tak ty se vraceli nakažený. A říkám, chat je dohledatelný, užijte si dovolenou a jeďte a buďte poměrně ve starosti. To znamená, jestliže profesor Primula byl nahražen panem doktorem Maďarem, který profesionálně Čechce selhal a na rozdíl třeba od pana profesora Pirka, který taktéž selhal, ale zaprvé je to kardiochirurg, to znamená, není to epidemiologie, není jeho obor, přiznal svoji chybu a řekl, že se zmýlil, což je jako díky jeho ke cti, ale hlavně není zodpovědný za tuto oblast ve vztahu k občanům České republiky. On si dělá svůj obor a on se jenom vyjádřil jako občan. Zatímco pan doktor Maďar je zodpovědný za tuto oblast, tak to vidím jako poměrně velký problém. A další věc, promořování, řeklo to už několik lékařů a několik biochemiků, promořování se nedá vrátit. To znamená, ve chvíli, kdy tu infekci mezi ty lidi pustíte, tak ji nemůžete vzít zpátky. V současné době skutečně z těch ukončených kauz umřelo 21% lidí. Samozřejmě ta promořování může být cílené a může se vyhýbat těm ohroženým skupinám, ale nevím, jak by to chtěli dělat. To znamená nekontaktovat starší lidi, nekontaktovat diabetiky a
Nevím, jak by to chtěli, jak by chtěli řízeně promořovat, ono to moc nejde. To je další věc. A další věc, máme tam skutečně to, že nám tato choroba generuje invalidy. To znamená lidi, kteří si odnesou do životní následky na srdci, na plících, na játrech, popřípadě na té možnosti se rozmnožovat. A to všechno, to promořování by znamenalo. Takže já upřímně řečeno nevím, co si dneska myslí pan profesor Prymula a mám velké obavy z toho, co ta nová skupina bez pana profesora Prymuly vymyslí. Ano, tak jenom krátce, máme tady telefonát, ale jenom krátce, kdyby se promořila celá republika, tak jiní lékaři epidemiologové varovali, že by to mohlo znamenat i 200 až 300 tisíc úmrtí. Dobrý večer, dnes jsem viděl na YouTube video od doktora Šivy. Je to odkaz světu o skutečné pravdě. Slyšeli jste o něm a ptá se posluchač Jaroslav, jestli může poslat odkaz na mail. Pošlete mi ho, samozřejmě já si ho rád prohlídnu. Tak pane Skalický, slyšel jste něco o doktoru Šivy? Neslyšel jsem o doktoru Šivy, ale těch odkazů mi přišlo mnoho. A ta skutečná pravda víceméně spočívá v tom, že koronavirus je hoax, je to víceméně nafouknutá bublina, která by měla sloužit víceméně k tomu, aby přinutila lidi poslušnosti, aby upevnila nový světový řád, aby přinutila lidi vakcinaci, která bude mít nějaké negativní účinky. Já samozřejmě nepopírám, že veškerý to zlo na zemi bohužel máme a že skutečně ta Big Pharma, to znamená ty velké farmaceutické firmy, na nás profitují, že víceméně se snaží nějakým způsobem ty naše životy regulovat, že se snaží nás léčit a nikoli vyléčit. To všechno tady existuje, ale bohužel s těmi víceméně skutečnými pravdami, které právě říkají, že ten koronavirus není to, co, za co je vydáváno, že to není to riziko pro nás a že s pomocí, já nevím, boží nebo s pomocí nějaké prostě mytí si rukou nebo něco podobně, nad ním můžeme zvítězit a můžeme ho nějak ignorovat, tak s tím se samozřejmě nestotožňuji, prostě ten koronavirus je reálný, je tady mezi námi a ti mrtví jsou také reální, to znamená, jestliže nejsme ochotni přijímat ty oběti, jaký přijímali ty generace před námi, to znamená, že v době moru umřela polovička města nebo dvě třetiny města a vymřeli rodiny a vymřeli prostě klany lidí, tak se musíme chovat tak, jak se chováme, to znamená respektovat ta nařízení a respektovat víceméně ty primární požadavky na tu biologickou ochranu své vlastní osoby a toho našeho okolí. Takže říkám, vím, co má posluchač na mysli a samozřejmě, že zatím je jaksi realita nějaká, ale nelze ji stáhnout na problém koronaviru. Jenom přípodotek, koronavirus je 30x nakažlivější nežli chřipka. 30x. V centrech, nejhorších centrech koronaviru, třeba v italské Lombardii, je smrtnost přes 40%. Přitom u chřipky nepřevýší v těch centrech ta smrtnost 2,7%. Protože si musíme uvědomit, že chřipka postihne 100 000 lidí a ten počet těch mrtvých snižuje tohletou smrtnost. Takže jenom proto chci říct, že to není chřipka, je to opravdu vážné. Tak já vemu ještě ten telefon poslední, je to ten telefon, co nám nemluvil, tak uvidíme, jestli se teď ozve. Dobrý večer, slyšíme se. Můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Petr z Domažlic. Já jsem chtěl zeptat, když má člověk zbrojní průkaz skupiny D a E a chce si pořídit, řekněme, klasickou devítku, jaké další povolení ještě k tomu potřebuje, jak má postupovat? Děkuji, budu poslouchat. Potřebuje k tomu povolení, říká se tomu nákupní povolení nesprávně, to je podle starého zákona, který platil před, jaksi ještě před zákonem 288. Je to povolení k nabití, držení a nošení zbraně kategorie B, klasická devítka, pistole samonabíjecí, to znamená, zajde na policii České republiky, tam, kde mu vystavovali zbrojní průkaz,
Tam vypíše formulář, žádost o k nabití, držení a nošení zbraně, vypíše tam nacionále, samozřejmě vypíše pouze pistole samonabíjecí, protože nevíme, co si vybere, je bude to na něm, dostane za 200-korunový kolek, ve správní lhůtě dostane povolení, jestliže je držitelem zbrojního průkazu, tak samozřejmě povolení je nárokové, není o tom, že by mu to někdo zamítnul, dostane povolení, které mu platí jeden rok ode dne vydání a v této lhůtě si vybere tu pistoli samonabíjecí, tu si koupí a ve lhůtě 10 dní po té, co jí koupí tu zbraň takzvaným šedivákem, to je jaký šedý formulář, proto se mu říká šedivák, s tou zbraní zajde na tu policii, kde mu to povolení vydali, tam si ji přihlásí a dostane k tomu průkaz zbraně, to stojí 300 korun. Celkové náklady 500 korun na správních poplacích, placeno v kolcích, dva papíry, ale samozřejmě je to o tom, že prostě nemůžu jít teď zbrojním průkazem koupit si pistoli, musím si nejdřív vyvěřit to povolení, je to požadavek Evropské unie vyplývající ze směrnice 477. Tak a to bylo poslední informace, pane Skalický, dnešního pořadu máme po 22. hodině. Já vám moc krát děkuji, že jste i v tuto pozdější dobu si na nás udělal čas. Já se zase... Já hlavně děkuji posluchačům, že vydrželi trpělivě do této pozdní hodiny. A já se zase za nějaký čas ozvu, protože s vámi je vždycky příjemné povídání. Přeji vám, děkuji. Abyste zůstal zdravý, abyste zůstal tak činorodý, jako jste, a vůbec všechno nejlepší a pro dnešek dobrou noc. Vám i všem posluchačům to samé. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Janem Skalickým. Já se s vámi ze studia Beta také loučím. Připomínám, že zítra od 19 hodin tady bude si se mnou povídat sociolog Petr Hampl a zase si budeme mít o čem povídat. Takže prosím, abyste si na to udělali čas. Ze studia Beta vám přeji příjemné poslouchání dalších pořadů Svobodného rádia dnešních a potom už dobrou noc.